čas peníze a proto bez nějakých úvodních řečiček půjdeme rovnou k věci. Tohle je sedm návyků, které mi každý týden ušetří minimálně 15 hodin. Když si holky v továrně mohli dát každých 5 minut pauzu, najednou udělali třikrát tolik práce, jako v době, kdy měli jenom jednu pauzu za hodinu. Chirurgové, kteří měli povinnost pauzírovat každých 25 minut, zvládli operaci za 136 minut, namísto 180 minut, když operovali bez pauzy. A poslední příklad, zaměstnanců se napíchli na kompy a zjišťovali, kdo je nejproduktivnější. Paradoxně to nebyli ti, kteří by pracovali od nevidím do nevidím, ale ti, kteří pracovali průměrně 52 minut a pak odpočívali poměrně dlouho 17 minut. Naše mozky jednoduše nejsou schopny udržet koncentraci po dlouhou dobu. Jsme unavenější, klesá nám postupně výkonnost a děláme více a více chyb. Tím, že budeme dělat méně, toho nakonec zvládneme více, protože si nebudeme akumulovat unavu do dalších dnů nebo hodin v průběhu dne. Díky pauzám zůstaneme čerství. Každý další blok práce nebo učení zvládnete stejně kvalitně a rychle. A co víc, nikdy se u vás nenahromadí unava, kdyby se se probudili do nového dne poloviční. Jak dlouhé bez přestávky? maximálně 90 minut. Po zhruba 80 až 100 minutách se už hodně zvyšuje chybovost. Jsme unavení a nesoustředění. Já osobně teď pracuju nejčastěji v 60 minutových blocích. Až vám zapípá časový limit, dejte si pauzu podle pravidla 5. To je počet minut soustředění, vidělte 5. Při 60 minutách práce je to 12 minut. A samozřejmě se nic hrozného nestane, pokud to přetáhnete na 15 minut. Co dělat během přestávky, abyste skutečně zregenerovali? Za prvé, změňte prostředí a nevinute se něčemu mentálnímu. Dejte si kávu, pokud není moc pozdě, čaj, něco malého sněste, protáhněte se, anebo se pominujte drobným domácím pracem. Já třeba věším prádlo, zametám, třídím si nepořádek a podobně. Mým nejoblíbenějším druhem přestávky je potom s někým pokecat. O tom, jak dlouho pracovat v průběhu dne, aby se nenahromadila unava na mém hero, hero. Just do it. Nepotřeš motivaci, potřeš disciplínu. Musíš hastlit, i když se ti nechce. Akorát, že ne tak úplně. Když dostali účastníci experimentu malý dárek, dokázali vyřešit poměrně složitý rébus mnohem rychleji, než ti, kterým se náladatním dárkem nezvedla. Metastudie, která je založena na vzorku více než 275 tisíců lidí, došla k závěru, že úspěch nenásleduje spokojenost. Ale je to přesně naopak. Spokojenost předchází úspěchu. Jinými slovy, spokojení a šťastní lidi budou produktivnější a úspěšnější. Z dalších studií se potom ukazuje, že spokojení bývají vytrvalejší, motivovanější, vidí více možností a alternativ, proto i lépe řeší problémy nebo dokážou efektivněji rozhodovat. Když jsme na špatné náladě, býváme většinou unavení a ještě k tomu jsme demotivovaní cokoliv dělat. Nedokážeme se soustředit, protože se snadněji rozptýlíme. Naštěstí naše nálady a pocity dokážeme ovlivňovat. Jak? Existují krátkodobé a dlouhodobé strategie těm krátkodobým dělejte více věci, které vám dělají radost a navozují pozitivní emoce. Hned po skončení tohoto videa budete mít takový malinký domácí úkol. Udělejte si pět minut a napište, co vás těší. U mě to třeba cvičení, čtení, poslouchání hudby, rozhovory s blízkými, ale i psaní se s lidmi, které mám rád, přednášení nebo sledování videí určitých tvůrců. A pak se snažte volné chvíle plnit ještě více právě těmito aktivitami. Zvláště je dobré, pokud to děláte před nějakou důležitou prací, nebo učením se. Více se vám potom chce a déle u té aktivity dokážete vydržet a vůbec podat lepší výkon. Když mám blbý den, podívám se na pár jilsek od dodíka nebo kecám se svým nejlepším kamarádem a až potom jdu pracovat. Nezdá se to, ale neskutečně to nakopne. Emoce mají nejvíc tendenci se prohlubovat. Pokud čas trávíte s tím, co vás irituje, jako například mě bezmyšlenkovité scrollování na Instagramu nebo obnovování zpráv, kde se nic neobnovuje, nemůžete se divit, že se vám nic nechce dělat. Čím více naopak děláte to, co vám dělá radost, těší vás, tím víc budete šťastní a tím více vám chce. Také se vědomě více zaměřujte na to pozitivní, se děje ve vašem životě. V hlavě sledujte ty momenty, zvýrazňujte a významně myslete. Zlouhodobý strategií pro zvýšení spokojenosti jsou králem vděčnosti. Studenti v experimentu, kteří se měli vypisovat to, na co jsou vděční, byli energetičtější, radostnější a odhodlanější. Sám se každý den před spaním říkám, za co jsem daný den vděčný. Někdy jsou to velké věci, jako dosažení Nějakého finančního milníku. Někde takové drobnosti, jako úsměv prodavačky v hrušce, nebo třeba s to, že mi kamarádka rychle odepsala na zprávu. Je to maličkost, ale jenom zaměření se na pozitiva, pozitivitu dlouhodobě zvyšuje. No jo, ale co když toho zlepšování si nálady bude až moc a vy nebudete schopni začít s nějakou důležitou prací? S tím vám pomůže třetí návyk. pán, kterému spadlo jablko na hlavu, Isaac Newton slavně řekl. Těleso se trvává v klidu, pokud na ní nepůsobí žádné vnější síly. Proč to mluvím o fyzice? No tenhle fyzikální zákon neplatí jenom pro fyziku, ale taky pro produktivitu. Pokud nebudete nic dělat, je snadné dál nic nedělat. Pokud však začnete, rozpohybujete se, je dost dobře možné, že podle prvního Newtonova zákona budete pokračovat. Nejhorší je totiž vždycky začít. Však si vzpomeňte na tu seminárku, kterou se vám vůbec nechtělo psát. Ne a ne se k tomu dokopat. Až se probudíte a uvědomíte si, že v tom sedíte už jednu hodinu. Nebo se vám nechce jít cvičit, ale po pár sériích vás to začne bavit. Metoda oklamání podvědomí vám pomůže překonat tu největší překážku. Začít. Jak na to? Váš úkol zmenšujete, aby byl směšně jednoduchý. Už si neříkejte, musím teď makat na svém webu, musím se teď učit na státnice, musím teď napsat diplomku. Ale raději si řekněte, udělám teď jenom první sekci webu. Přečtu si první odstavec, první otázky, otevřu Word a opravím poslední napsaný odstavec. Mozek se takového úkolu nebojí a začne s tím. Když si stanovím takhle malý cíl, mozek nemá šanci protestovat. Začnete a většinou, aniž byste si z toho všimli, uděláte mnohem více, než jste si původně přece vzali. Ještě jednou vezměte velký cíl a totálně ho zmenšete. Mozek se toho nebude bát, jo, není to nic super náročného těžkého a proto začnete. Pozor, aspoň ve 20% případů opravdu skončete jen tím původním cílem. Jinak tahle ta metoda nebude dlouhodobě fungovat. Váš mozek bude vědět, že se snažíte jenom napálit. Naopak, pokud sem tam opravdu skončíte, mozek vám bude věřit. Bude vědět, že pokud to bude opravdu oprus, bude se na to moc vykašlat. jestli něčemu vděčím za svůj úspěch, produktivitu, nebo je to žádná special appka, cool metoda, ale obyčejné týdenní plánování. Prostě jednoduše si otevřu prázdný Google dokument a tam napíšu, co bych chtěl v průběhu následujícího týdne zvládnout. Proč je to pro mě tak revoluční? Ono je velmi snadné furt něco dělat, ale to, že něco děláte, ještě neznamená, že jste produktivní. Abyste byli, musíte makat na správných věcech. Týdenní plány vám dovolují vzlétnout, Podívat se na váš život s nadhledem, připomenout si svoje vize, hodnoty, velké cíle a vybrat takové úkoly a projekty, které budou mít největší možný dopad. Když jsem občas týdenní plány vynechal, makal jsem stejný počet hodin. Ale většinou z toho jsem prosadila v e-mailu, odpovídáním na zprávy a řešení malých operativních věcí, které neměly velký význam. Navíc připomínání si vašich hodnot a jednání v souladu s nimi vede k lepším výkonům a vyšší spokojenosti. Jak na ty týdenní plány? Otevřete si prázdný dokument, připomeňte si svou vizi, hodnoty, roční cíle a taky otevřete kalendář, ať víte, co vás čeká. A podle toho, co vidíte, si stanovte tři velké úkoly pro týden. Pro mě to bude třeba něco jako natočit video na YouTube, vytvořit strukturu a první tři Lekce nového online kurzu. Zajít s kamarádem na víno a upevnit vztahy. U vás to může být naučení se 15 otázek na zkoušku, absolvovat 4 lekce v nějakém online kurzu, kterým si procházíte. Zavolat babičce nebo zajít třikrát do Jimu. Čím konkrétní ten svůj milník rozepíšete, tím lépe. Jinak proč jenom 3 úkoly? Více motivující a celkově lepší je, pokud uděláte velký krok vpřed, než abyste se v 15 oblastech pohnuli o centimetr. Navíc, kdybyste měli spoustu úkolů, budete dost často nuceni multitaskovat, což pro produktivitu není zrovna to pravé ořechové. Většina lidí je už teď zvyklá do kalendáře psát termíny zkoušek, návštěvy doktora, narozeniny, nebo tam máme různé online schůzky a meetingy. A myslím, že nebudu přehánět, když řeknu, že ty události v kalendáři považujeme za svaté. Když nastane ta doba, jsme u toho doktora, jsme na tom online meetingu. A právě té posvátnosti události v kalendáři můžeme krásně využít ve svůj prospěch. Do kalendáře si neplánujte jenom to, co je nějak spojené s dalšími lidmi, jako jsou různé události nebo schůzky, ale plánujte tam i své nejdůležitější úkoly. Tenhle blok času v pondělí od 9. do 11. je vyhrazený čas pro učení se na zkoušky, práci na strategii, reportu a podobně. Od 15. do 17. jdu cvičit. Když nějaký ten čas nastane, berte to, jak byste měli nějakou schůzku. Musím se tam dostavit a celou dobu tomu věnovat plnou pozornost. Tentokrát se však nejedná o schůzku s nějakou osobou, ale s vaším důležitým úkolem. Pokud si takhle plánujete práci, budete mnohem méně prokrastinovat, jak nám ukazují desítky studií. Dokážete se lépe soustředit a co je asi nejpodstatnější, svůj den zaplníte smysluplnými aktivitami, které vás opravdu nejkratší možnou cestou přiblíží vašim cílům a na něčím bezmyšlenkovitým, co vás zrovna v danou dobu napadne, nebo vám teďkom připadá urgentní. Jinak pozor, neplánujte si každou minutu dne. Nechávejte si dost prostoru pro zábavu, přestávky a socializaci. To je extrémně důležité. A pokud se vám plán nebude dařit na minutu plnit, nic se neděje. Prostě jenom pro zbytek dne upravte. Třeba si prodlužte nějaký pracovní blok, něco úplně odstraňte a podobně. Dobře, v kalendáři vám naskočil blok, že máte pracovat, pustíte se do toho, ale vy ne a ne udržet pozornost. A právě s tím vám pomůže další tip. Čím díl jste na mobilu, tím víc reklam uvidíte a tím více si majitel aplikace namastí kapsu. V sociální sítě si najeli ty nejchytřejší lidi na světě, investovali miliony dolarů do toho, aby nás přilepili k obrazovkám. A proto fakt není žádná ostuda, pokud jste závislí na mobilu. Upřímně, v sociální sítě si dokázali omotat kolem prstu i mě, člověka, který už léta varuje před nebezpečím sociálních sítí. Ale naštěstí pořád dokážu udržet svůj focus dost vysoko. Se mi teda nejvíc osvědčilo, abych se dokázal intenzivně soustředit a odvolal nepříjemnému a silnému nutkání se vyrušit a začít scrollovat. Jedna, když mám pracovat na něčem fakt důležitém, vlezu z bytu, sjedu výtahem do přízemí a zamknu mobil do své poštovní schránky. Jak se říká, co oči nevidí, to srdce nebolí. I když jsem mobil dal do jiné místnosti, hodil ho do šuplíku, stejně jsem si často našel nějakou výmluvu, abych mobil vzal a znova začal scrollovat. Až když mobil vynesu úplně mimo byt, dokážu se do práce skutečně ponořit. Dvojka, vypněte upozornění. Některé mobily nabízejí možnost tzv. focus modu. Například od 9 do 12 z vám nikdo nedovolá a nepřijde vám žádné upozornění. Pokud mobil cinkne, blikne, zavibruje, v podstatě mu nejde odolat. Ale i kdybyste to náhodou dokázali, vytvoříte tzv. zbytkovou pozornost, která vás zpomalí a způsobí chyby. O tom v dalším bodě. Jinak nebojte, nic vám neuteče. Já osobně mám všechny notifikace vypnuté posledních 10 let a žiju. Trojka, sociální sítě většinou otvíráme bezmyšlenkovitě. Aplikace OneSec a jí podobné vám v tom mají zabránit. Když kliknete na dejme tomu aplikaci Instagramu, trvá pět nebo 6 vteřin, než můžu aplikaci otevřít a opravdu ji používat. Během té doby si většinou uvědomíte, že aplikaci otvíráte jenom ze zvyku, z hnudy nebo z toho důvodu, že se znova chci věnovat brain rotu. No a pokud mám na ten čas na to rozmyšlení, tak často svoji pozornost přesunu jinde, než na ten Instagram a dělám něco užitečnějšího. Většina lidí pracuje nebo se učí z 0,8 promilemi v krvi. Cože? Ze studií vychází, že lidi, kteří se pořád něčím drobně vyrušují a rozpilují, jednoduše multitaskují, dělají více chyb, jsou pomalejší a vůbec kvalita jejich práce trpí podobně jako u podnapilých lidí. Nic jako multitasking neexistuje. Existuje jenom velmi rychlé přepínání mezi různými činnostmi. A co je nejhorší, každé přepnutí sebou nese cenu. Cenu v podobě drobků, které se hromadí v mozku. Když přepínáte svoji pozornost například z odepisování na zprávu zpátky k učení, mozek není schopen ten původní úkol, to odepisování na zprávu, kompletně uzavřít a přestat na to úplně myslet. V koutku mysli ještě po nějakou dobu, zhruba po 15 minut, zůstanou drobky z té předchozí činnosti, nějaké myšlenky na tu předchozí činnost. A jelikož naše pracovní paměť, to je to, co dokážeme najednou udržet v naší hlavě, má velmi, velmi omezenou kapacitu, zákonitě to povede k výraznému zpomalení a zvýšení chybovosti, kdy si ten velmi cený prostor zaplníme drobečky. Tak nějakou dobu trvá, než se mozek dokáže do úkolů naplno ponořit a dávat tomu maximální koncentraci. My potřebujeme aktivovat určité neurální a sematické okruhy a to jednoduše trvá nějakou dobu. Sami to znáte. Do většiny úkolů se ponoříte až po nějakých 15 minutách. Některé výzkumy dokonce ukazují, že pokud multitaskujete, pořád přepínáte svoji pozornost, zabere vám práce až o 50% času více. A tak pokud chcete ušetřit čas, dělejte jenom jednu věc, to ideálně dokončete a až potom začnete s něčím novým. Nebo se vyrušte a dejte si přestávku. Jinak pozor, klidně mějte rozdělenou práci na více projektech. A pro každou jednu činnost si samostatný časový blok. Nepřeskakujte mezi různými činnostmi, nemultitaskujte. A s touhle bombou se dneska loučím. Napište mi do komentářů, jaký návyk šetří čas vám. Zároveň budu moc rád, pokud napíšete, který návyk z toho dnešního videa si určitě vypěstujete. Já se na vás těším u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj.